Bude to jitřenka. Ale žádný zprostoty tam. Nebudou, nebudou. Ty stejně jsi obdivuhodnej, jak to vymýšlíš takhle, že to nemáš no, připravený. Na hraně svých osvědčených těch, protože bych chtěl jako na celý život tetování jako zrovna nějak extra improvizovat. Aha, to nemám na celý život, jo? Na celý život. Ty to líbí? Ještě by ne. Tak, já mám hezký. Já mám hezký. Já mám hezký. To je cynián a kverulka. Cynián a kverulka je... Cynián a kverulka, teď to otoč. Tak. A to jsou... No to jsem já, to seš ty. To je jednoduchý, víš? Takže cynián a kverulka. Tak, tak cynián a kverulka, to je hezký, ne? Počkej, tady tajlíček. Já jsem ti takhle zohyzdila, ty jsi jak jako hodnej, ty si to ode mě necháš líbit. Já mám krásný. Yes. Jo, ty jsi tady stihnul namalovat i obraz, to je super, ty jsi tak rychlej. Víš, proč jsem ti tam namalovala robota, nakreslila? Nanobot. Proč? Ne, to je Dortobot. To je Dortobot, to je pravda. To je pravda. A víš proč? Protože to je jako, že ten ti dodá energii, víš vždycky. Tady je prostě tak jako nesladké. Cože? Zemněná robota! Jo. No a tady to jsem já, aby jsem tě to... Či, ale koukni tady na ty peře těch jako keřů. Hezký, veď? Hezký. Pomář se ženili, bzum, bzum, ženili, a školára zamili, bzum, bzum, bzum. Tak počkej. Dobře, jak chceš. Co mi pustíš, komáři se ženili, jo? Se jmenuje Karel Novák, libuje si v kefíru a je homa. Pana ještěrka Tonča nosí rovný šaty z papíru. Mají spolu domácího čmeláka a taky surikatu Agátu. Každý ráno kolem konopiště venčí je na špagátu. Špagátu, špagátu, špagátu. Napiš to. Takže Lipno, jo? Lipno pod pradědem. Přímo teď. A jdem si, prčíme si na Lipně, jo? Prčíme si Lipno. Helena je stará blbá listonožka, tohle řeknu bez většího pardonu. Každý ráno stará se je listonožka, zakouzá do poštovního kartonu. A pes Karel dívá se na to z okna na Staromáku. Vypadá to, že je mu to jedno, že to má na háku. Na háku, na háku, na háku. Tady jsou ty černý lesy právě, ty tmavý a bezpečný lesy. Slíz vytrasí, podivnej pes, trápem mě masí. Když jdu přes les, zle na mě civí. Mám z toho stres, nevyjdu živý. Už asi dnes, bez peněz, bez peněz, bez peněz. Ty dneska vůbec nikam nedostaneš, protože peníze jsou nejdůležitější věc na světě. Hýbou světem, ano, peníze hýbou světem, protože svět jsou peníze, svět jsou peníze, to si pamatujete, svět hýbe penězi a peníze hýbou světem. To je úžasný, já nemám slov, já jsem teď normálně dostala šok. To je nová píseň. Jo, to je ten pes, no, to je ten vana! Pes, no, tak to je vana. Co bys to držela v ruce? A to nechci držet v ruce právě. Tak to nedržím. Takhle je to dobrý, dívej. Tak co jde teda? Taky
jistě si pamatujete, jak jsme na apríla. Je to tak, jo? Je to tak, protože tady je důkaz. Jak jsme na apríla otevírali naši zbrusunovou galerii Art 332 na Lipě. Od té doby... To je tato galerie. Proběhly nějaký instalace. A dneska tady máme novou. Co je? No. Obraz od už renovované malířky Ren. Aha. Jako počkej, kurátor, to mě musí uvést. No, tak co k tomu řekneš? Já bych především řekl, že jsi trošku popletla barvy, protože Lipno ještě zdaleka nemá tuhle barvu. To možná tak v roce 2080, jako. I to nebe možná bude takhle barevný. Ale jinak je to čirej realismus, protože i ten měsíc nebo slunce, to si trefilo úplně báječně, ten výraz, jako ta podoba, to bych nevěděl, že to je měsíc, to bych poznal, měsíc, slunce. Slunce. Velký žlutý slunce proti zelenému trávníku. Tak se to jmenuje, ano. Ano. Vidíte, že to všechno zavěšený řádně, nainstalováno 26.8.2021. Tak tohleto, to jsou kočky, které se prohánějí na Lipně a tohle je jedna z nich, taková demonická kočka. A zase je fakt, že my jsme sem přišli, ty jsi nebyl v podstatě připravený a tohle to je přímá inspirace. Ty jsi začal tvořit, ti tady proběhla určitě před očima. Takže pokud bych mohla říct něco o tady tom díle, tak stojí za shlédnutí, stojí za to najít tu naší galerii tady na Lipně. Protože to, co tady uvidíte od hom... Aren. Tak jako to... To je opravdu zase unikát. A můžu to říct o to předně? Řekni to, no, tak jako zavřeně, no, radši otevřeně. Nevšichni jsme se úplně vybavili, ale nicméně, nedaleký Frimburg. Jo, tady... musí všechno prozradit, všechno řekne. Nechali jsme prostě doma základní malířské vybavení jako štěci. Nicméně, ve Frimburgu je naštěstí největší obchod s výtvarným zbožím, že jo? To je pravda, ale to je v republice. V republice je to prostě. No. Ale takhle, měli bychom říct, že jako on je tam otevřený od té doby, co jsme otevřeli tu galerii, jo? Protože jsou nám k dispozici. Takže jsme si koupili nejlepší štětce z veverčích chlupů, z veverčí srsti. Z ocásku. Z ocásku, antistatický. A ty štětce, barvy. Štětce jsou unikátní v tom, že malujou sami. Vy jenom dáte ruku a ono vám to takhle dělá. Ale pozor, máme zde i odtokový kanálek pro předbytkové malby tady. A což je krásný, já bych to chtěl jako... Já jsem si jako na mě jde taková jako nostalgie. Nostalgie, tak pojď před galerii. Protože venku už je podzim. No, hlavně prší, jo. A my jsme tady začínali na jaře, bylo krásný jaro, bylo vlastně celý léto před náma. A podívej se, jak se kolo dějin otočilo. Mm-hmm. A najednou je podzim. Ty ale jsme furt stejný, ty furt vypadáme dobře. Ale furt jsme stejný. To je furt krásný. To je úplně úžasný. A hele, akorát teda se mění tady ten realistický obraz, který je součástí naší galerie. To je pravda, protože ještě nedávno bylo vidět Lipno, že jo? Tak tady ta věc, mm-hmm. To je úplně neuvěřitelný, protože to tady od toho dubna je. A tohle je vlastně součást nebo základ těch našich obrazů, který vznikly v plenéru v Krumlově. A my jsme to nějak přinesli sem a tady to prostě od té doby je. Myslím, že to je velice důležitá jako věc, která tady je a to je taková, jo, tady bych to tady umístila jako objekt. Mm-hmm. Víš, že to je... Takový atribut, já tomu rozumím. Když už ty si prozradil všechno, že jsme teda zapomněli doma barvy a štětce a tohle, tak já bych ještě ukázala, že jsme se tady krásně vytvořili paletu, která se rozrostla o další barvy. My tady máme nějakou special paletu a na tu jsme se rozhodli, že budeme vrstvit mm-hmm. Vlastně dekálky dalších a dalších obrazů. A hezky. Ty, ale počkej, já teď na to koukám, ty, to je dost dobrý obraz tohle, to bychom taky mohli zavěsit. To je dost neuvěřitelný. To bys jako není špatný, k tomu udělat pár očí, mm-hmm. Tyjo, tam je věcí, jako, hele, to není jako špatný. Tak. Víš, co mě teď úplně nakrklo, to máme v autě, ale úplně nakrklo to je, že člověk jde koupit štětce a oni stojí 333 korun, to je úplně tak sprostý, jako. Jako nechtějí nám, tím něco naznačit. Ne, oni nám to chtějí jenom zkazit. Zkazit radost, mm-hmm. Víš. No a ty jsi je zabil, ale... ale to byly tady to hlídači, co nevadí, jako. To byly zloději právě. To jsem zmila já. Jo? No. Jako fakt? Jako fakt. Nekecáš. Fakt.
jsem ti je posílala, když jsi mi se vzala. Já jsem tě zapnul z hlídače, jo. No, a jsem se zapnul, to jsi teda jako dobrý, no. Nezabil, chtěl jenom spát. Aha, no super. Já se ani nevšiml, že tam je nějaký úplně. No právě to jsem tam nakreslila já, oni pluli po Lipně, někomu asi uplavali z nějaký plavby a já jsem je vylovila, jsem pro ně doplavala, jsem je vylovila a pokreslila jsem je obličeje a dala jsem sem jako hlídače. Tak a ty přijdeš a tady vidíš chlapa, ty a hned musíš zadupat do země. Je. To je nějaký démon. Čfutka jsem démony. Čím mám démony. To dobrý náhodou. Takže ty už to máš, jo? No jasně. Takže to je ta samá červená. To bude markrabí husátko. Hezký. No, moc toho ti tam nezbylo. No. Já jdem. Ale bych ještě... Jo, to jsem tam nenapsal. Já napsal, no. Tak. To je... Velký zlatý slunce naproti zelenému trávníku. Počkej, já si to ještě zavisím, ten obraz. Je to fajn. No. Paráda. Super, spokojenost. Jdem se koupat. Co mám říkat? Ty jsi kurátor. Jsi taky kurátor. První místnost naší galerie je tímto jako nainstalovanou prozbou. Ano, přesně. A co to máš nad sebou? Nad sebou strom? Ještě víc nad sebou. Za sebou nad sebou. No to mám toho hlídače. Mm-hmm. No, to je pan Flaška. Pan Flaška hlídá ve dne v noci. No. To je úplně skvělý. A tady, jestli jsi nevšim. Vlaška v kamáně. Tady je paní Kalábová. Jo, podívej, to je uklizečka. A vlaštovky v rohu. Jo, to jo, vidíš? Vidím. No a nesmíš se jít do té kanoní, šáhneš. My jsme tady teď vlastně teda nainstalovali tyhle dva obrazy, jenže my tady máme ještě další místnosti. Hej, ty jsi mi natřel kabelku na modro. Jestli. Super. My jsme se rozhodli tu galerii jako zaplnit, ale ne teda, že to tady vymalujeme na jako hned, že jo, to musí být inspirace, to nemůžeme to tady takhle. To ne, právě, že to chceme jako, aby to mělo jako dlouhodobější efekt. Grafický trik s číslem 332, protože 3 plus 3 je 6. Plus 2 je 8. Co se stane, když obrátíme jednu trojku a spojíme ji s tou další trojkou? Vznikne osmička. Mm-hmm. Ale co ta dvojka potom? Ta dvojka? No. Ta dvojka prostě... ta prostě vyšumí. Co mi předvedeš? Kongo. Jo, kouzlo. Tenhle trik se mi povede jednou. Maximálně jednou. Dvakrát za život. No jednou učím maximálně dvakrát za život. Tak se dívejte. Ano, vidíš to. A vidíš to, vidíš to. To je on, počkej, to je on. To je ten malíř, pane malíř. Pane malíř. Takže to je první loď Art 332, co jsme koupili. Kdy půjdeš teda do té kapitánské kabiny, kdy to teda rozjede? Můj kapitán je pes, nebo kdo byl? Ale co kdyby jsme s tím odjeli, s tou loďí? Co máš volat? A sorry, co by se stalo teď, kdyby jsme s tím odpluli normálně? Teď to tady nastartuješ, umíš to nejít? Umíš řídit motorku? Já mám dokonce klíče od toho, podívej. A jo. Ty jo. Mm-hmm. To je starter. Mm-hmm. Takzvaný. Ty ale máme krásný počasí na plavbičku, krásný, krásný. Uf,
Jseš nějaký nervózní. Jsem, občas bych tě přizabil třeba. No, dostává člověka na takových jako náročných situací. Jako takhle třeba, jo? Je. Jako třeba takhle. Je, třeba úplně takhle. Máš strach, veď? To bojíš normálně. Co jen jdeš podívat do očí? Bojím. Nám se líbil ten nám se líbil nejvíc asi ten... ta instalace toho kruhu, která znázorňuje vlastně věčnost. Jako. Život. To jsme pochopili, život. Věčný kolo bych si tam. To se nám líbilo nejvíc, jinak to ostatní asi moc ne. No. Pak se nám taky líbil ten malinký zelený s těma lidma, což vlastně jsme pochopili jako nějakou soudržnost, že jo? Že jste to tak mysleli. Chudáci. A pak se nám taky líbila ta živá instalace, no, ta jak s těma modrýma nechtama. To byl takový jako hyperrealismus. Já teprve teďko na těch obrazech vidím, jaký jsi psychopat. Chcete si tím lidem něco říct? Zase něco vymňoukla, viď? Podívej se. Už se nám smějou. Občas tě nesnáším. A jenom občas, tak to máš dobrý. Když tě nebudu nesnášit často, tak to bude horší. Tyjo, to je dobrý občas. No. Ob jaký čas? No, ob ten, co tě snáším. Op. Op je řeka. Dnešní večerní plavba probíhá s muzikou, ta je ve spodní části lodi, ale můžete si každý sednout, kam budete chtít, je to úplně jedno. Jo? Je mi jasný, že všichni poběžíte na terasy a až se setmí, tak všichni budete dobře. Tahle ta večerka je trošku zvláštní v tom, že tam bude prezentace obrazu. Potom jsou tady za mnou ty dva, ty vám teďka k tomu jenom řeknou dvě věty, aby jsme to stihli naložit a vše zvěděli. Přeju vám hezký večer a ještě se uvidíme. Takže paráš jak Stewart. Ne, já ti říkám Stewart. Stewart. Stewarte. Dnešní plavbu, celou dnešní plavbu ti říkám Stewarte. Řídí je Rob Stewart právě. Já vám představila tady mistra, který všichni ty obrazy, které jsme sem dneska přivezli na tuhletu improvizovanou jednodenní výstavu, nebo tříhodinovou vlastně se dá říct jenom výstavu. A to je Honza Homola. Tak to je on. Můžete? On má Homola rád. Takže my tady vlastně máme obrazy, které vznikly v průběhu 4 let, vlastně už skoro 5, kdy máme ten projekt R332. Tady dole máme dvě ukázky digitálního akrylu, což je technika, kterou jsem si vymyslel. Je to něco na pomezí tisku a malby. No tady ten obraz visel naposled v teplický kavárně Pinocchio, kde měl takový zvláštní příběh, protože visel na zdi a my jsme se o tom obrazu jednou s Renatou bavili po dlouhý době a nějak jsme se na něj vzpomněli a druhý den nám volá kavárnice a říká, že ten obraz slítnul ze zdi a že se rozbil. A ten obraz skutečně se napíchnul na meníčko, který leželo na stole. A my jsme to meníčko tam nechali, rozhodli jsme si, že to je součást obrazu. A to meníčko asi 2 roky čumělo z toho obrazu, takhle ještě donedávna, než jsem si ten... Tak se ještě dobrý stojánek obrazu. My jsme udělali takový výběr obrazů, který máme teď k dispozici, protože většina jich je po různých galeriích po celých Čechách nebo v soukromých sbírkách. My jsme si říkali, že úplně to nejlepší, co může být, je nechodit s tím, když si chceme povídat do galerie, ale vlézt právě na loď, protože nám nemůžete nikam utíct. Tohle to je první plenér Honzy Homoly a to má být Krumlov. Že jo? Tak tady máme ještě Honzovy pověstné deníky, které jsme opravdu přinesli dneska na tady tu speciální akci, protože my je moc nenosíme, Honza do nich moc nenechává nahlížet. Ale já bych byla ráda, kdybychom se pak třeba potkávali v průběhu tady té celé plavby a když vás bude něco zajímat k těm obrazům, tak samozřejmě vám k tomu řekneme ještě víc. Zveme vás prohlídce, ještě obrazů tady najdete několik, ale o té galerii bychom říct měli, Honzo. Je to improvizovaná galerie, která nemá žádnou adresu, skoro oficiální, takže se těžko hledá. Ale když navštívíte Facebook Art 332 a prolistujete se historií na naší zdi, tak byste mohli objevit skutečnou adresu, kde od zítřka už budou vznikat další díla přímo na místě. Tak my vám děkujeme a děkujeme kapele za tuhle tu možnost, že jsme jim teda takhle trošku zkrátili koncert. Děkujeme, děkujeme. Takže doufáme, že se ještě potkáme na lodi. Let me walk with you.
odpoledne, ale to je tvoje, já to říkám teďko tady za relevu, jo. Dobrý odpoledne, vítáme vás v tu kafe. A teď je to také. Jsme tu. My jsme sem přivezli před nějakou dobou album Honzy Homoly, A332, který my jsme vystavovali... Kluka Honza Homoly, protože ona vždycky říkala pana Homoly, včera říkala na paninku pana Homoly. Já jsem zčil, že to zní hrozně jako... Jsem říkala, že jsi chcem mladit. A co máš říkat ty? Tohle to byla, plus teda tady to, co máme, tak byla velká série fotek. Ty pak s ním samozřejmě něco řekneš, cestovatelských fotek po světě v průběhu asi 20 let, ale my jsme to vystavili v Praze na Náplavce a byla to vlastně taková zajímavá výstava, atraktivní ti, že tou výstavou protékala Vltava. Byla to výstava, která byla v Kopkách, které tam jsou tak krásně zařízeny, způsobeny právě k těm výstavám, které už mě znáte. A pak jsme teda jako měli fotky k dispozici a teď já jsem, jako protože jsem tady, pobývám tady hodně v Krumlově a v Budějovicích, tak jsem našla tenhle ten krásný prostor. Říkám si, že tady jako taky hodně lidí sem určitě chodí a přijde. Tak jsme se tady s paní majitelkou, Luckou Zemanovou, který moc děkuju, domluvili a že se teda ty fotky dáme. No a taky jsme se domluvili, že je budeme obměňovat, protože tady proto jsme přinesli i tady ten balík. A teda, když dneska jsme se tady všichni sešli, tak bychom rádi vám nechali namajednout jako do tady těch většiny těch fotek, takže uvidíte jakoby velkou expozici. No ale Honza hlavně, který je tady k dispozici, tak tomu řekne. Tak teď kdybyste si uvedl, prostě proč jsou tady tyhle ty cestovatelské, nebo proč vůbec vznikly? No, protože to právě zařídila domů. To jo, ale proč jsem nafotil? Nafotil jsem to, protože jsi to domů, jo. Tak jsem to musel obět ty země všechny. Před 20 lety. Uděláš výstavu cestovatelských fotek, já říkám, OK, takže... Máš na to 20 let. Takže 20 let a si 20 let jezdil, fotil, protože měl ode mě takovou kurátorskou zakázku. No a tak jsme to teda udělali. No vlastně jako naše spolupráce A332 začala v Litoměřicích. Neřekne těm fotkám nic. No počkej, to byly cestovatelské fotky. Jo, to je pravda. Bylo úplně poprvé, kdy nás napadlo vystavit něco, když ještě tehdy nic nebylo. No. Tak vystavit moje fotky z cest. Já jsem vlastně fotil na cestách. Nebo začal jsem cestovat aktivně v 90. letech. A to jsem ještě nefotil. Já jsem začal poprvé fotit někdy od roku 2003. Bohužel moje první jako cesty nejsou zdokumentované, protože třeba v roce 2003 jsem byl v Jižní Americe a ve Venezuele mi ukradli foťák, kompletně za vším. Takže vlastně fotky tady, které je možno vidět, jsou až od roku 2005, které jsou první fotka 2005 z Indie, tady odtěkat. A díky vlastně mému povolání, kdy máme s klukama kapelu a můžeme si jako stanovit, jak dlouhou dovolenou. Můžeme si stanovit i jak dlouhou dovolenou, jako to je prostě na nás. Takže my jsme si stanovili, že máme 3 měsíce v roce, a teď už víc vlastně, na cestování a já jsem to každý rok plně využíval, každý rok jsem byl jako 3 měsíce pryč někde na cestách. A za ty doby se mi hromadily fotky, ale já nikdy neměl v plánu je vystavovat. Já jsem tak prostě fotil, neměl jsem nikdy žádnou fototechniku. Já jsem prostě nějaký na začátku nějaký obyčejný foťáky, pak jsem začal fotit telefonem. A tohle to jsem moc neřešil, protože jsem nikdy nepočítal s tím, že bych to mohl vystavovat. Až vlastně tady Renata zase mě do toho navezla. Tak jsem říkal, uděláme výstavu. No a ty fotky jsme vybrali a byly to černobílé fotky. Výstava se jmenovala Černobílé a byla to vlastně první výstava v rámci našeho projektu A32 v Litoměřicích. Ty fotky, co tady vidíte, jsou převážně už jako z iPhone. Takže já už nevozím vůbec teďkon žádnou techniku sebou, vozím jen na telefon a fotím tím způsobem. Vy se musíte prostě vmísit mezi ty lidi nebo do té situace, kolikrát problémový. A prostě tam fotit ten telefon. A je to úplně jiná výzva, protože většinou jako na objektiv vám hned ty lidi začnou reagovat. Což já třeba nechci, tak se snažím prostě, aby vznikaly prostě, aby odváděl pozornost něčím jiným a pak jako jen tak mimo něj prostě cvakám. Fotkám nějakým tady, co vysí na zdi, tak každý bych řekl, tamhle to je nějaký rekordman kniratej z Rajasthánu. Tu fotku, když jsem fotil, tak jako ona je sice pěkná, ale já v
tu dobu trpěl, protože jsem byl po druhý v Rajasthánu a dostal jsem tam nějaký zánět zubů, pekelný. A já jsem hledal zubaře, já jsem byl tak zoufalý, že jsem prostě si ten zub chtěl nechat vytrhnout, protože už nefungovaly žádné prostě oblubovadla. A jediný zubař, na který jsem narazil v tom městě, Bikaner se jmenoval, kousek po Pakistánu, byly ty pouliční zubaři, kdy mají na těch dekách ty kleště. A já když to viděl, tak prostě mě ten zub snad přestal bolet. A nakonec jsme ho vytrhli až v Praze. Tamhle to jsem taková tak nahoře je Nepál. To jsou vlastně obě dvě fotky z Nepálu. Ta jedna fotka dole je no comment. Ta nad tím je takový známý, teďkom už atrakce, nebo spousta let atrakce, který se říká Annapurna, to je cesta kolem Annapurny. Můžete jít třeba měsíc nebo jenom týden a prostě mít nádherný prostě nepálský vesnice, úplně nádhernou přírodu. A mezi váma se furt tyčí ty Annapurny. Senegal, to je možná vlastně předtím, než ještě vlastně covid zkomplikoval cestování, tak já jsem měl takovou v krátký období rychlý cestovatelský takový řetězec. Byl jsem západní v Africe, byl jsem v Americe a byl jsem znova v Indii po několikátý. A tady ta fotka je ze Senegalu. Byla to taková situace, kdy jsme se tam kvůli láhvi whisky zapletli s nějakou partou v Dakaru, nějakých prostě pochybných typů, ale jsme dostali přes držku. A už to bylo hodně vyhrocený, kde oni nám prostě nějak propíchli kolo, některé vzít boty prostě. A jen, ale mezi tím prostě tam byl takový úžasný moment na vyfocení, tak to jsem se ještě neodpustil. Fotka nad tím je pár let stará, je to z masajské vesnice v Keni, kde jsme točili s kapelou videoklip k písničce Sladký dřevo. My jsme tři týdny v Africe totálně improvizovali. My jsme do Afriky měli odjet s nějakým scénářem, s kameramanem a s jeho asistentem. Ale oni prostě celý tý akce to se nějak zalekli nebo co. Takže tři dny před odjezdem to vzdali. A nám nezbylo prostě než jako si toho pýmout na vlastní jako triko. Takže jsme tři týdny jezdili po Keni, způsobem, že jsme přijeli třeba do masajské vesnice, tam se strhlo prostě nějaká šílenost. A snažili jsme se tam něco natočit, co se nakonec podařilo. A všechno to bylo formou úplatků, jednak finančních. Pak jsme se je snažili uplácet kondomama. A protože nám tehdy pomohla finančně firma Durex, která vyrábí kondomy, který jsme rozdávali, ale Masajové je nechtěli, oni o tom nechtěli ani slyšet a samozřejmě každý má nejméně 30 dětí, že jo. Potom jako ten náčelník té vesnice, za který jsme ho vyjížděli, tak přišel jako za náma, tak jako v tichosti, jestli bychom jim jich pár jako kondom nešel, tak tam byly kapsy. To je Kyrgyzstán. Kyrgyzstán je úžasná země střední Asie, kterou jsem si hrozně oblíbil. Je to prostě nějaký kluk, který loví za pomocí dravců, což jako může být trošku atrakce pro lidi, kteří tam přijedou, nebo ještě doposud jsem slyšel, že se tam jako tohle provozuje, když jsem to jako neviděl úplně, že by nějaký ten dravec něco ulovil. Nad tím nahoře je Chitwan z Nepálu. Každý si představí Nepál, že to jsou většinou jenom nějaký velký hory, ale velká část jsou nížiny, jsou tam džungle a máte tam divoký zvířata. A my jsme si jednou zaplatili takový trek pěší, protože normálně do těch džunglí jezdíte automa. A nebo můžete pěšky, ale musíte projít takovýma instrukcema, co dělat v případě napadení různých zvířat. A každý to zvíře má jiný instrukce, ale to musíte jako nějak. Třeba medvěd piskapí, který jsme potkali taky. Tak, samička jde po krku a sameček po nohách, že jo? A pak jsem si říkal, počkej, tak samička po krku nebo sameček po krku? Samička, a teď se v tom člověk zamotá, vlastně jako už pak zjistí, že je veškerý instrukce. No a byl tam takovýhle nosorožec, který jako vypadal, že byl jako přátelský. Ale já jsem se tak nějak jako tady s tím prostě vojákem se k němu snažil dostat zase s mobilním telefonem, abych se ho vyfotil takhle zblízka. Fotka pod tím je z Azerbajdžánu. Azerbajdžán je taky úžasná země, která mimo jiné nabízí divoký Kavkaz, naprosto divoký Kavkaz, který tam můžete přejít. Takže prostě tam skoro nikoho nepotkáte, musíte si dávat velký pozor na pastevecký psy, který jsou fakt ostrý. A tady to byla cesta do Gobustánu na bahenní sopky, jsou to sopky, které flušou bahno teplý. Ale jako dostat, my se nevěděli, jak se tam dostat tehdy, tak jsme si prostě zapletili nějakého týpka, který byl úplně suverénní, že zná cestu. Až to dopadlo takhle, že jsme zapadli do
Já tady ještě tak namátkou, tak nebyl dlouhý úplně. Hrábnou těch fotek je hodně, my tady nějaký budeme nechávat. To je třeba fotka z Indie z roku 2005. Tak to budu ukazovat takhle. A na tuhle fotku mám dobrou vzpomínku, protože my jsme byli v Indii v roce 2005 asi dva měsíce. A asi měsíc s náma byl Němec, který se jmenoval Alex. A on byl vegetarián, nepil a nehulil jako marihuanu. A my jsme ho zajeli, jeli jsme na výšku na takovýto lodi, po takových kanálech. A přímo tady, jak už jsem se podíval tohle typa, tak jsme toho Němce předělali. Jsme někdy zmureli, tak ho ožrali a pak si pokrétal nějaký steak. A potom jsme ale viděli, když mi Němce zabalil, tohle je ta fotka taková trošku kičovitá. Nemůžeš to teda takhle držet? Můžu. To je Indonésie, to je nějaká Java, pocit mám pocit. To je Maroko a Barba. Tady to je fakir v Rajasthánu. Nekeci. Situace zvláštní, protože my jsme v Rajasthánu měli auto, tak Maroko. Měli jsme auto a já jsem zrovna neřídil a spal jsem. Jeli jsme přes ty pouště nějaký a najednou to z něj prostě zbudil hluk. Zjistil jsem, že jsem v naprostém jako chaosu, nějakých lidí. A vystoupil jsem z auta a ten dav mě včustil a já prostě najednou mě někam jako hraní, vztahovali a prostě jo, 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 posnali. Před toho bylo fakt, možná... No, znali, kam dalo. A dotáhli mě do takové situace, kdy tam byl fakír a pálil si hrudník takhle. No a já tam nejdřív úplně rozespali, jsem vůbec nevěděl, co se děje, jsem najednou tančil prostě s nějakou prostě intkou. A pak mě ten dav začal hecovat jako, že mě budou pálit hrudník. Asi 5 minut potom, co mě zbudili v autě. Prostě situace. A já se přiznám, že jsem vyměl, protože on se ten hrudník pálil a bylo nějakým jako úplně tramzu. Takže ho to asi nebolelo. A to je Indie taky. Takovýhle kluk na chudách tam chodil, ty chudy měl přivázaný k nohám. A chodil tam jako za značního provozu a já jsem mu chtěl dát prostě jako rupie. Já jsem mu byl na koncert, jako jsem se no, nerozuměl, jak bych mohl dát, že jo. Kolem mě celou dobu běhalo takový dítě a on udáhnil. Došlo, že to dítě právě je ten pán, má prostě jističku. Ne, ta fotka se mi líbí. Pokud přečtete, co tam je napsané. Prák problém, no. A je to z Nicaraguji, tak bych hodně jsem někoho vrlo do auta, v tomhle by jsem takový chodil nohy a neměl jsem žádný jiný vysvětlení. To je v Nicaraguji, taky na ostrově Ometepe se tvoří takovýhle typ. A vytvoří se fakt jednou za čas. Jako. Já jsem celou dobu, my jsme byli asi týden sledoval, co se udělá, ale to je fakt minuta. Zrovna, když se začal tvořit, tak jsem píchnul kolo na motorce, takže jsem motorku odhodil. A běžel jsem se to vyfotit. Tohle to je fotka z roku 2003. To je Venezuela. Venezuela, která je... Venezuela se stála na konec 2 měsíce, úžasná země. Nicméně jako hodně komplikovaná na cestování. Ale to jsou indiánský děti při loupě raní. To je můj brácha. Který? Vpravo. Tady moje dcera, když se říkala na Sri Lance. Dneska jí je 12 let, já mám 2 děti teda. Je 12 let. Tak to je ze Sri Lanky. Tady ta fotka. Jsem původně vůbec jako nechtěl jako nikam dávat, protože mám samozřejmě už lidí ten matel focený, ale tak to jsem dal, protože my jsme pomáhali, dělali jsme takový projekt pro němu českou nemocnici Itibo na hranici Ugandy a Keni. A jak jsem dával nějaký čas z té nemocnici, takže jsem byl svědkem jako různých případů, co tam byly. Tady toho kluka rozsekali mačetou, takže ho dávali dohromady. Ale taky jsem tam byl u porodu přímo a různých, jako bylo to jako takový zajímavý zážitek. To je fotka, která není jako zajímavá jako fotka, nicméně má pro mě velký význam, protože v Jeruzalémě je čtvrt, kde je ultraortodoxní komunita Židů. Jmenuje se to Mea Shalim, ta čtvrt. A jsou to ty nejortodoxní Židi, kteří dodržují nejortodoxnější židovské pravidla. To je příběh sám pro sebe a vůbec jako mezi ně dostat je jako hrozně těžký. Většinou, když budete vidět čtvrtě, tak to vás někdo i kdo nebo jiný kamenec. Určitě jste slyšeli o válce v náhodním Karabachu, která byla v 90. letech, teď kde má jako
se tam jako takhle gradovalo. A já tam byl celý rok. 2018 jsem navštívil Náhorní Karabach, vůbec jsem vlastně moc nevěděl, jakým způsobem se tam dá cestovat, protože tak jsem to z informace. A tady to je Klukovnice. To bylo úplně na začátku, jsem to fotila, ona mi začala nosit nějaký výstřižky z novin a tady to. A pak se rozbrečela. Protože mi začala vyprávět svůj příběh, protože tam je prostě konflikt mezi Azerbajdžánem a Náhorním Karabachem, nebo mezi Arménií a tady to. A potom, co mi vyprávěla, vám nebudu říkat, protože jako je to fakt. Otřesený pro životní příběh. To je na Indonésii, Australia, Java, Ijen, jako kráter, ze kterých se těží, těží se tam síra. Tam se můžete dostat. Počkej, ale to si nefotil teď. To jsem dal tomu nosit. Počkat, tady ještě. No. Zajímavý, že tohle takovýhle náklad má třeba 70-80 kg. A ty nosiče to jsou takové jako tíska, no. Je to asi dvakrát denně. A já jsem to poprvé s pár metrů obsadil. Ale hlavně, když jsme se tam se leze v noci, nahnáno toho kráteru a pak dole je možný vidět modrou lávu. To je jako nádherný. Ale mě tam nechtěli pustit, já jsem asi nevěděl proč. Když jsem tam viděl nějaký lidi dole, takže jsem potom jako, když nikdo nekoukal, tak jsem tam se dolů. A zjistil jsem, že všichni ty lidi, kteří tam jsou, tak mají takovýhle filtry nějaký, jako zančumák, že aby mohli dejchat přes tu sílu. Já jsem filtr neměl. Jak říkám, já nejsem moc jako fotograf, měl by být jako preciznější v nějakém jako archivování, nebo já večer, když jsem se rozhodl jako, nebo jsme se, ty jsi mě rozhodla. Jsem rozhodla. Vůbec to nějak jako s tím něco dělat, tak největší práce, nebylo to jako cestování, focení, ale jako dohledat to. Já nemám vidět žádný systém. Hrozně pracně jsem hledal jako fotky, které jsem doteďko nenašel. A některý mě fakt mrzej, ale jako ještě doufám, jako, že nějak z nějakého archivu na mě... To bylo kouzelný takový to, že nejdřív, když jako se s tím začne, tak on strašně jako toho mumla, jako toho furt jako a tady tam mi to nebude. A pak když se o to dostal a začal lovit v tom archivu, tak začal o tom vyprávět, začal vzpomínat a už ti to začalo bavit v tu chvíli. Jenom tě vždycky přimět k tomu. To člověk přijde z nějaký cesty, přelé to do počítače. No, jasně, a se k tomu nevracíš. A vlastně po té době já nejenom jako měl tam něco hledat nějakou fotku. Jsem se začal koukat, říkali, že tady to bylo pěkný, ale vlastně jsem se nebyl schopný. Ale to je takový Honzovo specifikum, o tom musím říct, protože Honza jako strašně rád tvoří, on strašně rád objevuje, strašně rád vymýšlí ty nové věci. A ve chvíli, kdy on to udělá, jo, a opravdu je hotový a všechno tak veme a na, tak mi to dá, starej se, jo, a takže galerie a prostě veškerý přípravy a takhle to zase baví mě, takže jako je to bezvadný. Ale já bych teda, rád, bylo to vyčerpávající, děkuju, úplně úžasný, kudu, Honza. No tak my vám teda fakt moc děkujeme, že jste přišli, že jsme jako úplně překvapili, že jsme si říkali, tak se přijde, že máme se tady kapčo a třeba někdo to, a vy fakt tady jste, jako je super. No, tak ještě bych chtěl říct, že nejlepší jako místo na cestování jsou jako Český Budějovice. A to myslím naprosto vážně, protože já vlastně celý, nebo až doteďko, když mi bylo 16-17, tak jsme založili takovou jako čundráckou partu. Doteďko nezdíme na čundry po Čechách i v zimě, teďko už máme vybavení na spaní zimě. A spousta těch čundrů startovala v Budějcích. Jako fakt jako valná většina na začátku, jako jsme jeli vlakem do Budějic. Tak jsme se ožrali prostě. A pak to pokračovalo dál. Naposled jsem tady z Budějic na čundru byl dvakrát cestou pěšky do Krumlova. Přes Boršov na Divčí kámen a potom do trasy jedna přes Kleť. A nebo do Zlatý koruny a potom jí potom druhým dřevno. Jako Čechy na cestování, nemám tady žádný fotky z toho, krásný, vlastně ty Česko nemáš, tohle je všechno světlý. Česko nemám. No vidíš, a je to tady. A je to tady. Ne. Když mi Renata napíše, mám nápad, toho se děsím. To se vždycky děsím. Ale jako jsi úžasný v tom, že ty se vždycky vyděsíš a pak jako tak do druhého dne, já to strašně začne zajímat, pak to začne dělat a pak mě do toho strká. No vidíš, že jsi úplně ti z toho přeskočil. Já vždycky koukám na ten kalendář, kde vidím ty tyčky. Já říkám, Renata, už to nemám kam dát. Jako. A nakonec se to vždycky jako se to tam nakonec toho vyhodí pár koncertů no. A vlastně kajerem. Tak jo, takže ještě jednou díky a děkujeme. Musím začít. Děkujeme.